Vítám vás u nového dílu Tiebreak Tennis podcastu. Naším dnešním hostem je bývalá nadějná česká teniska Barbora Miklová. Báro, vítej a děkujeme, že jsi na nás udělala čas a přijal naše pozvání. Ahojte, já děkuji za pozvání. Zdravím i kolegu Davida, který bude podcast spolu moderovat. Ahoj Davide, zdravím Báru a všechny diváky a posluchače Tiebreak Tennis podcastu. Davide, já myslím, že si rovnou můžeš vzít slovo a představit našeho sponzora, teďka vlastně jediného sponzora Tiebreak Tennis podcastu. Milé, rád představím našeho sponzora, kterým je internetový obchod a krajčovství pro děti Mass Fashion. Ti teďka mají novou kolekci barevných softčelek a vyrábějí vlastní vzory, takže vám udělají z různých vzorů jakoukoliv softčelku a klidně i jiné oblečení, šálu, rukavice, čepici. Je to přesně tak. Já myslím, Davide, že se můžeme rovnou pustit i na Báru. Chceš si říct úvodní slovo a začít tenisovými začátky vlastně Báry, které byly, dá se říct, i přednedávnem, ale už to vlastně skončilo celý, tak můžeš asi začít, Davide. Vezmu si tenisové začátky, Báro. My, když tady máme tenisového hosta, tak se ptáme, jak se k tenisu dostali a kdo je k němu přivedl, tak jak to bylo v tvém případě? Tak já jsem z tenisové rodiny, protože vlastně děda hrál tenis, maminka hrála tenis. A sice maminka říkala celý život, že svoje děti na tenis nedá, ale stejně nakonec dala. Takže to začalo vlastně tím, že jsem s ní chodila na tenis, tím, že ona trénovala děti, tak mě brala sebou a tak to vlastně začalo. Byl pro tebe tenis od začátku prioritou nebo se zvěnovala více sportům? Sportům hodně jsem lyžovala, jela jsem i nějaký závod, takže to mě bavilo taky, ale spíš jsem se věnovala umění, chtěla jsem i na uměleckou školu, ale to s tenisem nešlo, takže prostě tenis převládal. A kdybych se zeptal, kde byly ty začátky, abys přiblížila posluchačům, odkud pocházíš? Já jsem ze Zlína a vlastně celou kariéru skoro jsem trénovala ve Zlíně. Když se podíváme na nějaké tvé výsledky v žácích, tak ty jsi byla v mladších žákyních na druhém místě v republice, pak v dorostenkách osmá. Jak těžký byl pak přesun mezi ženy? Strašně těžký, hlavně na té světové úrovni, protože vlastně, když jsem byla ještě starší žačka, tak nebylo tak těžké se prosadit v Česku v dorostu. Ale ten skok do toho světového tenisu byl velký a ty první roky strašně dlouho trvalo se nějak z těch kvalifikací probojovat někam dál. Už si to i zmínila, ty jsi jezdila mezi juniorkami ITF turné, tak jaký, nebo co ti dali oproti těm českým turnajům tyto mezinárodní akce? Tak určitě je tam větší konkurence a i ta úroveň a ty turnaje prostě zkušeností do toho dospěláckého tenisu určitě byly větší, ale taky už potom jsem cítila větší tlak i v té juniorské. Vlastně to byly ty ety ještě, to byly do 14 a potom ITFky do 18, tak už jsem tam cítila nějaký větší tlak, než když jsem hrála tady kolem baráku doma, no. Pamatuješ si, kdy poprvé jsi vyrazila na mezinárodní turné a kde to bylo? Tak to si nepamatuju. Ale myslím, že to bylo určitě v Česku, jsem zkoušela první mezinárodní, protože zase máme výhodu v Česku. Česko je tenisový stát a těch turnajů nám tady vždycky se snažili dělat hodně. Davide, jenom doplním, Bára řekla, že ráda, nebo že hrála turnaj kolem baráku. Já jsem si vzpomněl na Andyho Polsona hnedka, se kterým jsme vlastně taky měli podcast a ten to taky zmiňoval, že rád hraje turnaje kolem baráku, tak Báro, bylo to něco i to, co jsi měla třeba ráda, co ti vyhovovalo tady v Česku hrát prostě ty turnaje, hlavně teda tady v Česku? Určitě jo, protože největší výhoda je, že přeci jenom ta rodina nebo aspoň ti rodiče se můžou přijet podívat, můžou nás podpořit, protože vlastně 90% z roku jsme sami někde ve světě, takže to byla vždycky příjemná změna. Myslíš si, že je dobré už od mladého věku jezdit na zahraniční turné a získovat ty zkušenosti na mezinárodní scéně? Myslím si, že jo.
protože já jsem to tak úplně neměla. Já jsem dlouho hrála spíš ty české turnaje a vlastně ani jsem se tak moc nevěnovala tam do 18, že jsem to hrála nějaké 2 roky, myslím jenom, a hned jsem skočila do ženského tenisu. A vidím, že teďka se to úplně mění a už ve 14 hrajou turné do 18 a asi je lepší se tam dostat buď hned za mladá, nebo radši vůbec. Právě na to jsem chtěl směřovat další otázku. Co říkáš třeba na Brendu Fruvirtovou, která už v 15 letech tady startovala v kvalifikaci na Australian Open na 135. místě žebříčku a de facto úplně přeskočila ty ITF do 18 let? Tak my jsme spolu vlastně trénovali, než jsem se zranila, docela často a oni trénovali fakt jako strašně moc, ale zase jde vidět, že ty holky to strašně baví. Takže to je asi nejdůležitější, že vás to fakt, že to fakt musíte milovat ten sport. A ona byla vždycky strašně šikovná, že to šlo vidět, že ona ve 12 hrála pomalu jak já v 16, takže ona měla nahrané oproti ostatním strašně moc a to se pak projevuje na těch zápasech a myslím si, že když takto prorazíte dřív, tak jste takový obouchaní a už se vezete tam nahoře s těma nejlepšíma. Když jsi zmínila, že jsi pak 2 sezóny strávila na ITFkách do 18 let, jak jsi tehdy tenis vnímala? Věděla jsi, že se mu chceš věnovat dál profesionálně? Já jsem spíš tak se nějak vezila tou vlnou, že jsem tenistka, nějak jsem si nepřipouštěla nějaké jiné varianty možností. Ale mně se v juniorkách, hlavně teda v Česku, docela dařilo kolem 14, 15, 16, takže by byla blbost asi nějak skončit, takže jsem pořád se snažila bojovat o nějaký postup na větší turnaje, takže to bylo nějaká moje motivace. Na tom českém žebříčku kolem tebe se ochomítaly tvé stářnice, stejný ročník jako ty, je Marie Bousková, o rok mladší je Markéta Vondroušová. Tak co říkáš na to, kam to dotáhli? Markéta byla ve finále Roland Garros, má stříbro z olympiády, Maruška je teďka v elitní 30. Jak se díváš na jejich kariéry? Jo, tak je to super. Tak to, když máme tolik Češek, nejenom ty mladé, ale máme jich strašně moc a teďka ta generace je zase strašně silná, ta nová. A my jsme s Maky hrávali spolu 4 hry, byli jsme spolu v reprezentaci, takže my jsme vlastně ty začátky prošli společně a je super vidět, že tak toto dotáhla, protože ona byla talent od jak živa. Jak vlastně vnímáš ty tu dnešní generaci těch tenistek? Já to tady zmiňuji pořád, s Davidem se o tom bavíme. Mně to přijde, že ty dnešní hráčky vyznávají strašně moc tu agresivní hru. Hodně do toho bouchají, jak se říká. Dřív to tak nebylo úplně. Za jaký doby si třeba na těch juniorkách to měla ty? Už to taky tak ty holky bouchaly? Nebo to byly spíš takový udržovačky? Myslím si, že spíš ty udržovačky, že ty holky nebyly ani tak vyspělé, co si myslím já teda. Že když se podíváme na sebe, jak jsem třeba v těch 12, 14 vypadala já, že jsem tu raketu pomalu nemohla ani unést, tak ta doba jde strašně dopředu a přijde mi, že ty holky, nebo celkově ti hráči, že o moc dřív vyspějí a proto můžou tady ten tenis hrát. To je znova takový spoiler, zase do podcastu s Kristýnou Kučovou. Kristýnu Kučovou asi znáš, nebo určitě o ní víš, že ona hraje vlastně obouruč, backhand, tak i for, samozřejmě backhand to je specialita hodně tenisu, ale i forehand hraje obouruč a to se moc často nevidí a ona právě nám zmiňovala, že tu raketu nemohla udržet a už si na to tak zvykla, že u toho zůstala. Tak nepřemýšlela si třeba ty někdy o tom, že bys hrála třeba obouručný forehand jako třeba Lucka Hradecká? Ne, nikdy. Já jsem měla forehand, byla vždycky moje zbraň, bylo mi to přirozené tak, jak to bylo, takže ne. A jaký jsi vlastně vyzařovala ty, nebo jakým jsi vyzařovala stylem hry, o co se snažila v tom tenise? Tak ta agresivní hra vždycky jsem chtěla dominovat tím, že jsem tak vysoká, tak servis, ale zase je pravda, že třeba v těch juniorkách když ten tenis byl ještě trošku pomalejší, tak jsem měla víc času
si s tím hrát, takže jsem víc měla času přemýšlet a hodit tam nějaký ten kopec, lob a změnit tu hru. Ale potom vlastně ten skok do těch žen, jak ten tenis je pak strašně rychlý, tak nemáte ani někdy možnost něco takového vymýšlet. Takže spíš rychlý tenis, že vás to i nutí ten rychlý tenis hrát, protože potom ještě na tom betonu už neupinkáte nic. Baru, zmiňovala jsi, že jsi vysoká, tak prozradíš, kolik měříš? 1,80 m. 1,80 m, takže to je takový John Isner mezi ženami, ale teďka vlastně už se to vidí spíš, že ty ženy se mi zdají teďka už takový vyšší v tom tenise. Myslíš, že ten dnešní tenis tomu hodně napomáhá asi, že jo? Já si myslím, že asi jo, ale najdou se i menší tenistky, takže možná spíš právě ty vyšší hrajou ten agresivnější tenis. Je to přesně tak, samozřejmě můžeme jmenovat třeba Karolína Plíšková. Zas na druhou stranu většinou tyhle ty vyšší hráčky, nevím jak ty, mají třeba problém s pohybem. Může to být i na antuce, na tvrdém povrchu, je vlastně jedno kde. Ale jak jsi to měla ty s pohybem? Měla jsi s tím taky problém, nebo ti to nějak nepřišlo třeba? Měla jsem s tím problém od jak živa, protože vlastně dřív já jsem strašně rychle vyrostla, takže se nějak s tou výškou srovnat byl první problém. A potom samozřejmě je to náročnější nějak koordinovat tělo v té rychlosti, takže určitě to byl problém. Nebyla to moje největší zbraň. Když se přesuneme na tu profesionální kariéru, tak ty jsi vlastně do těch turnajů ITF nakoukla už v 16 letech. To bylo ve Zlíně. Hrála si tam kvaldu, ale bohužel si první zápas prohrála. Jaká to byla změna oproti těm předešlým zápasům, ať už to byly mladší žákyně, starší žákyně, dorostenky nebo tak něco? Tak byla to velká změna, hlavně ten hráč si to vždycky trošku připouští, že je něco jinak, že hraje třeba první nějaký mezinárodní zápas nebo tak ještě doma. Když dostanete, jestli jsem tam dostala volnou kartu nebo tak, tak je to zase něco jiného, takže určitě jsem to vnímala i psychicky jako náročnější. Nebo z tvýho pohledu je to tak, že když ten hráč dostane na turnaj divokou kartu, tak má o to větší motivaci. Většinou to samozřejmě asi dostane někde blízko svému bydlišti, rodišti, takže určitě asi tam je o motivaci postaráno, že? Tak hlavně splnit nějaké jako očekávání nebo nesklamat, když už tu kartu mám, využít třeba nějakou příležitost, která by nepřišla třeba bez karty. Takže určitě je to trošku tlak. Pak v následujícím roce, tedy 2013, si do turnaju ITF nezasáhla, tak v čem to bylo, že ses nerozhodla těm ITF turnajům věnovat třeba víc? Asi jsme nechtěli investovat tolik peněz a cestovat po světě, když v té době vlastně to nebylo úplně k něčemu sbírat body na mezinárodní scéně v juniorských kategoriích. Že vlastně až někdy, když jsem hrála 15 v ženách, tak to dávalo smysl, že vlastně se tam dostaly juniorky, které byly nějak postavené na žebříčku juniorském. Takže jsme si to vyhodnotili doma s rodiči i s trenérem, že až tak strašně vyjíždět po světě v juniorských kategoriích jsme nechtěli. Mm-hmm. Pak jsem koukal, že tam přišly další rok nějaký zápasy, sice jich nebylo moc, bylo to třeba z toho stejného pohledu, že prostě ten tenis je finančně náročný a většinou asi ti to sponzorovali nebo dávali ti na to peníze rodiče samozřejmě, nebo měla jsi nějaký sponzory třeba takhle ze začátku? Ne, sponzoroval mě vždycky tatínek, takže o to větší tlak jsem cítila na sebe, i když mi vždycky připomínali, že to dělají pro mě, tak vždycky ten tlak jsem si sama na sebe vytvořila, ale je to přesně tak, že jsme nechtěli utrácet peníze za zbytečné výjezdy na juniorské turnaje, takže jsme jezdili po Česku a po Evropě, když se dalo autem. Mm-hmm. Víc na tom okruhu jsi si zahrál už v roce 2015, to mohlo být nějakých 17, 18, tak nějak. Už jsi tam narazila i na velice kvalitní hráčky, který teďka třeba hrajou třeba Karolína Muchová, asi i tvoje kámoška, nebo nevím jestli kámoška, Aranxa Rus třeba, ten nějaká 117, teďka 113. Tak cítila jsi, že tyhle ty hráčky už to převyšovaly i v tom roce 2015?
Já jsem to až tak asi nevnímala v té době, nebo pamatuju si na tyto zápasy, že to bylo něco pro mě, že nemám co ztratit, takže zase se člověku hraje jinak. Ale tak to ono to, kolikrát jsem hrála fakt s kvalitní hráčkou, která třeba teď někde je. Vím, že jsem porazila třeba Sabalenku na nějaké mistrovství Evropy, ale je to strašně, strašně vyrovnané, to vždycky bylo ty výkony a potom někomu se zaštěstí a fakt prorazí a tu kvalitu pak má úplně jinou. Ale tak to ty, třeba i ty první kola, ještě v tom ženském tenise je to tak vyrovnané, že se těžko posuzuje podle jednoho zápasu. Tam přišla i první výhra, bylo to ve Slovensku, v Koperu. Vybavuješ si třeba tenhle ten moment, nebo byla si ráda za tu první výhru na ITF, nepočítám kvalifikaci, v prvním kole? Já vím, že ten začátek byl takový, že jsme vlastně počítali každý bod, protože vlastně jsme potřebovali 3 body ze 3 akcí, a takže to si pamatuju moc dobře. A hlavně to bylo tak náročné, že musíte projít kvalifikací a pak teprve o ten bod hrajete, takže to si pamatuju, že to bylo pro mě takový malý velký úspěch. Přesně tak, koukám, že někde byly 2kolové kvalifikace, někde 3kolové, většinou teďka už jsou na ITFku ty 3kolové, protože těch hráčů je strašně moc. Není to teda jako za doby Jirky Nováka, Davide, že jo, kdy bylo v kvalifikaci třeba 7 hráčů nebo 8, ale i ty 3 zápasy jsou asi pro hráčku velice náročné, absolvovat 3 vítězná utkání za sebou. No to jsou hlavně i finančně, musíte letět na turnaj dřív. A teď ještě většinou musíte jezdit destinace jako Turecka, Egypty, takže to není úplně to zázemí, jak by si hráč zasloužil. A teďka, když prostě ty 3 zápasy vyhrajete, každý den 1 zápas, někdy se stalo, že i 2 zápasy za den a teď vás teprve čeká turnaj. No. A teď ještě vlastně ty kvalifikace bývají kolikrát tak náročné, že jsou tam mladé holky, které se snaží prorazit a žádný zápas tam už není jednoduchý. Teď se mi tím Tureckem připomněla, že vlastně v Antálii, tam se turnaje ITF hrajou od ledna do prosince, tak tam ty kurty musí být asi hodně zdemolovaný, ne? Je to Antuka navíc, takže tam to musí být třeba už v té druhé polovině roku velice náročný. Já jsem tam byla mockrát a teda dřív se to hrávalo ještě jinde, hrávalo se to na betonu. Potom část roku se to hrávalo v jiném areálu na Antuce a teď poslední roky, co se to hraje na Antuce, tak ty kurty nebyly až tak špatné, zažila jsem horší třeba v Káhyře. Ale tím, že tam je zase skoro pořád teplo, tak si myslím, že oni to dokážou spravit. Ale je pravda, že tady ty 15, ty podmínky byly kolikrát otřesné. No. Další takovou klasickou destinací je asi Sharm el-Sheikh. Tam se taky hrajou ty turné vlastně pořád. Tak která třeba z těch 2 destinací byla pro tebe tou oblíbenější? Asi určitě to Turecko, protože přeci jenom je to, dá se říct, skoro za barákem, jako v poměru těch destinací, co přes rok jsme lítali. A takže tam byl přímý spoj, většinou jsme vybírali období, kdy už tam bylo teplo a dobré jídlo a přeci jenom i to zázemí tam bylo lepší než v tom Egyptě. Tam si pamatuju, že neznám hráče, který by si nestěžoval na jídlo nebo na 6-hodinové čekání v Istanbulu na letišti, takže to bylo náročné. Když se posuneme dál, tak rok 2017, ten se nesl v duchu pro her. Co se v tom roce stalo? Bylo to tím, že třeba to byl jeden z těch prvních roků, kdy už si od tebe něco očekával po nějakých těch prvních vítězných zápasech? Já vůbec, popravdě, já si vůbec už nepamatuju, co bylo, takže nevím, ale já jsem to vždycky měla tak nahoru a dolů a pravdou je, že asi nejlepší rok jsem měla ten rok před covidem, ale vlastně to zranění, co se mi stalo, tak ono začínalo už v těch letech, protože to mě to bylo strašně dlouho a bylo to v intervalech, že někdy to bylo moc, někdy to z ničeho nic přestalo, takže to může souviset i s tím, ale určitě já jsem si na sebe vždycky kladla tlak,
Takže asi to bylo i tím, že člověk, jak už se tam dostane, tak začne potom zase jiný tlak, že potřebuje obhajovat body a člověk si na sebe může vytvořit vždycky nějaký tlak, takže a v tom tenise je to hrozně jednoduché něco najít. Když jsi řekla, že si to nepamatuješ, tak nejsi asi ten typ hráče. Renata Jamrichová nám tady říkala, že si pamatuje všechny zápasy na GEM. Jirka Veselý zase nám vykládal pomale, jaké bylo počasí ve finále juniorky na Australian Open. Takže jak ty si pamatuješ své zápasy? Popravdě od toho zranění já jsem úplně vypustila, že jsem tenis někdy hrála, protože teď žiju úplně jiný život a nějak tenis vůbec nesleduju. Samozřejmě vím, když se někomu zadaří, ale nesleduju vůbec zápasy ani Grand Slamy a tak to se mi samozřejmě nějaké ty úspěchy, nějaké ty pár zápasů si pamatuju, ale tak to už vůbec ani nespomínám. Jak už jsi zmínila, tvé nejúspěšnější sezóny byly ty roky 2018-2019, ty jsi v roce 2018 v egyptském Sharm el-Sheikhu narazila dokonce na nynější světovou jedničku Igu Świątek. Pamatuješ si třeba na tento zápas? Ten zápas si pamatuju dobře. A ona byla jasně lepší než všechny holky, co tam hrály. To bylo asi poprvé v životě, co mi trenér řekl, nevadí. To ona byla lepší. A ona byla taková, hrozně hrála agresivní tenis v tom, že chodila na síť a čop a kraťas. Takže takový klučičí tenis hrála a to převládalo tam nad holkama. Myslíš si, že tohle je to, co jí zdobí i v současnosti, proč ona je teďka dominantní světovou jedničkou? Myslím si, že jo, ona je strašně šikovná, jde vidět, že má v té hře hrozný klid a vymýšlí a rozhodí ten rytmus té protihráčce, takže si myslím, že určitě jo. Pak už jsi zmínila ten covidový rok 2020, kdy jsi měla bilanci 3 výhry, 21 proher. Jak pro tebe toto období bylo těžké vlastně od začátku té pandemie? Bylo to těžké moc hlavně z důvodu, že mě strašně začaly bolet ty achilovky. A myslím si, že to bylo právě z důvodu, že jsme dělali asi až moc kondici tím, že se nemohlo vlastně skoro hrát. Takže my jsme hodně běhali, skákali a já jsem vlastně měla záněty v obou achilovkách a ta bolest byla taková, že to se nedalo vydržet a nikdo mi nebyl schopný pomoct. A když pořád jenom trénujete a teď nehrajete žádný zápas, tak prostě to člověka úplně přestane bavit. A potom teda nám vytvářeli nějaké ty soutěže v Česku mezi sebou, ale chtěla jsem na jednu stranu hrát, protože jsem nehrála vlastně dlouho, ale na druhou stranu přes tu bolest hrát, to prostě nešlo, no. Zlepšila se pak nějak situace, ty jsi i v roce 2021 odehrála pár zápasů, i když opět s neúplně příznivou bilancí. Viděla jsi třeba, že už to dál nepůjde s těmi zraněními? Já jsem už byla zoufalá a měnila jsem, právě jsem šla hrát na konci kariéry, zkusila jsem jít do Prahy, ale to prostě, když vás něco bolí tak moc, tak a nikdo vám není schopný pomoct. Viděla mě milion fyziů, masérů, doktorů a všichni vám řeknou, že jste přetížený, tak jsem si dala vždycky 3 dny pauzu a pak jsem zkusila znovu a nepomohlo. Takže to byl takový začarovaný kruh a já jsem nevěděla už, co změnit. Takže vlastně zní to blbě, ale to zranění bylo takové vysvobození potom už z toho začarovaného kruhu. Ty jsi říkala, že tady ty tvé problémy začaly někdy v tom roce 2017. Měla jsi třeba s zraněními problémy už dříve, v mladším věku? Já jsem měla už, myslím, ve 12 operované koleno, protože jsem měla výrůstek. A jinak spíš, když jsem rychle vyrostla, tak jsem cítila kolena, záda, ale takové nějaké větší problémy jsem nikdy neměla, že by mě to zastavilo, abych nehrála. Ale toto se se mnou táhlo strašně dlouho, no. A bylo to takové už chronické, že stačilo si na ten tenis vzpomenout a hned mě ty achilovky začaly bolet. Takže doufám, že až dovoláme, tak mě to nebude zase bolet. Jak si toto období snášela po psychické stránce? Hrozně těžce. Já už jsem v tom byla taková
znechucená, taková bezradná, jakože přemýšlela jsem, jestli má vůbec cenu se takto trápit, ale prostě když od mala děláte jenom tenis a tenis, tak jsem si nedokázala představit, co bude potom. A člověk má v sobě takový strach, co bude, když nebude tenis a co budu dělat celé dny. No a vlastně to, čeho jsem se nejvíc bála, tak se stalo z minuty na minutu, když mi praskla achilovka a nakonec to není až tak hrozné, naopak je to osvobozující, takže člověk se někdy bojí úplně zbytečně. Spolupracoval jsi třeba v té době s nějakým mentálním koučem nebo psychologem, aby to pro tebe bylo snažší zvládat to těžkou situaci, kdy jsi byla zraněná a nemohla si hrát? Spolupracovala, já jsem zkusila víc mentálních koučů, ale mě teda mentální kouč úplně neseděl, protože nebyla jsem ten typ, aby mě někdo hecoval nebo pozbuzoval nebo dej si nějaký cíl. Takže mě spíš pomohla až jedna úžasná osoba, která se věnovala spíš psychologii jako takové, která šla do hloubky mojeho života osobního a tady spíš vynechala tenis a potom vlastně se to projevilo i na té sportovní stránce. Když se ohledneme za tou kariérou, nejlépe si byla ve dvouhře na 551. místě v září roku 2019. Jak jsi spokojená s tím umístěním, když vezmeš všechny ty zdravotní problémy, které jsi měla? Jo, tak myslím si, že je to krásné, jakože když jsem začínala, tak jsem si třeba ani nemyslela, že budu hrát s takovýma hráčkama. Teď můžu říkat, že jsem hrála s tou a porazila jsem tu, když se dívám na zprávy, ale spíš to beru tak komplexně jako úspěch, že jsem se naučila spoustu věcí za ty roky, že jsem žila nějaký takový tenisový život, plný cestování, takže to spíš beru takto jako vzpomínky. Už jsi zmínila, že teďka můžeš říkat, že tu s tou zhrála, tu se porazila. Jaký je ten tvůj největší kariérní úspěch? Co považuješ za ten top svého tenisového života? Asi rok, kdy se mi dařilo na těch větších turnajích, bylo to třeba 2 kola na 60, ale jak se to sbíralo jeden turnaj za druhým, že najednou jsem hrála za týden 5 zápasů, tak to bylo takové lepší. Člověk se i na těch zápasech cítil líp, než když přijel na 15 a uhrál kolo a potom tam týden čekal na další turnaj, tak spíš to beru takto jako... Ne, že jsem porazila ve 12. Sabalenku, tak to úplně neberu jako největší úspěch. Takže. Když se přesuneme k tomu konci kariéry, který přišel tedy v mladém věku, nebo je to definitivní konec? Neplánuješ se třeba někdy vrátit do toho tenisu? Popravdě teď už ne. Jakože po zranění jsem měla takové myšlenky, ještě jsem to zkoušela. Intenzivně jsem to zkoušela, ale jelikož mě to vůbec nepustilo a mě to bolí pořád, ještě teď mě to bolí, omezuje mě to v běžném životě a fungování, že nemůžu dlouho řídit auto, nemůžu jít vůbec běhat, vždycky jednou za měsíc zkusím jít běhat a pak se z toho 3 týdny zase léčím, takže zdraví to neumožňuje a asi už jsem natolik vyspěla, že ty peníze radši investuju do něčeho jiného, než zkoušet zase 2 roky se dostat vůbec na žebříček a potom už na to není čas ani. Pojďme si to teda nějak zrekapitulovat. Hlavním důvodem toho ukončení té kariéry byly asi tedy ty achilovky, je to tak? Je to tak, mě vlastně dostal jsem volnou kartu na VTAčku na Spartě. Jsem brala jako velkou příležitost a vlastně tam se mi to hned ze stavu 1-1 mi praskla achilovka. Já si nevěděla teda, co se stalo. Slyšela jsem jenom velkou ránu a strašně mě bolela noha, jak kdybych tam měla střep. Ale noha vypadala normálně, nějak ani neotekla. A tak jsem na sebe cítila jako tlak, že když už jsem dostala volnou kartu, tak přece to nevzdám, neskrečuju.
tak jsem vlastně dohrála ještě ten set, ale ta bolest byla tak velká, že potom už mě rovnou odvezli do nemocnice a dostala jsem, 2 měsíce jsem měla sádru. A popravdě, když se to stalo a když jsem prostě na té Spartě tam v té dlouhé chodbě čekala na toho doktora a nemohla jsem vůbec udělat krok a to byla tak velká bolest, že jsem ve skrytu duše už věděla, že to je konec, no. Je to tak, asi nejhorší vlastně na tom ukončení třeba jakékoliv kariéry, asi to zranění, to můžeš určitě potvrdit. Já jsem třeba taky byl na operaci 2x s kolenem, měl jsem přetržený přední skřížený vaz, takže to je taky poměrně závažný zranění na fotbal třeba. Tenisu se věnuju teda třeba já konkrétně na amatérské úrovni, takže v tom tenise to nějak neomezuje. Ve fotbale trošku, takže rozhodně vím, o čem mluvíš a to zranění prostě asi fakt nejhorší možnost ukončení té kariéry. Asi jo, ale na druhou stranu samozřejmě ty první měsíce byly strašně těžké, hlavně když vás to omezuje, že nemůžete pomalu sejít ráno schody, jakože nemůžete fungovat a že vám ten sport nějak zničil život v tomto smysle, protože jsem, ta léčba byla strašně dlouhá, strašně nákladná a nikam nevedla. Ale na druhou stranu jsem tak přemýšlela právě třeba v tom roku covidovém, kdy jsem měla ty myšlenky, jestli skončit nebo neskončit, kdybych skončila, jestli by mě to třeba víc neleželo v hlavě, jestli to nebyla chyba, jestli jsem neměla zkusit třeba ještě hrát. Takže možná takto tato varianta, že prostě není na výběr, je asi ta lepší. Takže ty jsi přemýšlela nad koncem tedy už i v té covidové době, protože asi hodně hráčů to tak mělo. Já si myslím, že jenom trénovat a nehrát zápasy je strašná věc, jak jsi říkala, takže i v té covidové době za mě muselo skončit neskutečné množství těch hráčů. Já si taky myslím, a jsem to tak vnímala, že hodně hráčů už to nechtělo ani financovat, hlavně ty trenéry, že když máte trenér, kterého musíte platit, aby od vás neodešel, a teď nemůžete s ním trénovat a vlastně byly zavřené sportoviště, takže jsme chodili běhat na pole, kde jsme se snažili vytvořit nějaký jako trénink, takže to bylo náročné pro všechny psychicky, ale i určitě i pro ty trenéry, protože nemáte žádné zpestření tím turnajem a jste pořád jenom spolu a už nevíte, co trénovat, a takže to bylo pro všechny náročné a hlavně i finančně, no, že se vám vlastně už nevrátí vůbec nic, protože nehrajete a máte jenom výdaje. Když se podíváme na celkový ty výdaje, hlavně na začátku té tenisové kariéry, tak co vlastně pohltí nejvíce těch peněz? Je to asi třeba v zimě hala a asi tenisový trenér, je to tak? V zimě hala tenisový trenér, kterého většinou si hráči platí měsíčně. No a pak samozřejmě letenky a ubytování na těch turnajích, protože tam ještě oni si nasadí cenu pro tenisty vyšší než pro turisty a teď to musíte platit i tomu trenérovi, takže určitě to ono. Davide, ty jsi tenisový trenér. Jakou máš cenovku? Třeba teďka, kdybych měl prozradit, že kolik jako stojí trénink, no, tak v hale se mnou individuální trénink v Brně stojí 1200. 1200? A to si vem, že protože teďka ještě, že jak je ta inflace, tak je samozřejmě vyšší cena té haly, hodně to topení teďka, že jo, takže podle mě ještě ty ceny šly teďka mnohem víc nahoru, než třeba když hrála Bára, ale samozřejmě tenis je, Baru, určitě se na tom shodneme, že tenis je jeden z těch dražších sportů. To určitě jo, tak podle mě nejdražší, možná ještě golf může konkurovat, ale to se nedá dělat. Nedá se to dělat jen tak napůl, no. Že buď musíte tomu obětovat úplně všechno, když už to stojí tolik peněz, anebo se na to radši vykašlat, protože jak říkám, teďka ty miliony můžu vložit radši do něčeho, co se mi potom vrátí. Tenisový haly, to je zlo, to leze strašně do rozpočtu a to já třeba hraju jenom jednou týdně, jo, kvůli tomu, že jsou tak drahý haly. Teda. Takže jako štve mě to, že si nejdu zahrát víckrát za ten týden.
Jako já, že jo, já jsem teďka nadšený, Báro, ty asi teďka se mnou nebojí souhlasit, jo, ale jako prostě jo, fakt to, ty tenisové haly, to je strašný zlo. A jak to třeba je s tenisovým vybavením? Rakety, asi si jich musela mít víc, potom oblečení, to je asi taky náročný financovat, že? Tak je pravda, že ti sponzoři moc nejsou a vybírají si fakt jenom pár lidí a většinou v těch mladších ročnících. A takže jsme si museli, já se nedostala pomalu ani tlumítko zadarmo, jo. A teď se tomu směju, že už vlastně nehraju a Wilson mi začal posílat rakety. Tak a chcou, abych jim dělala nějakou reklamu a já jsem za to strašně ráda, že tak to si mě vyberou a pošlou mi úplně novou raketu, která se ještě neprodává, ale na druhou stranu už na co, že? Nemůžu. Pozdě. Nemůžu ani chodit a tak nevím, jak jim mám ji otestovat úplně, ale... Takže je to strašně, strašně nákladné. Rakety, výplety, vybavení, oblečení. Potom díky Instagramu jsem potom už měla, jsem si mohla vybírat, že chtěli, abych propagovala zrovna jejich značku. Takže oblečení potom už není až takový problém. Ty jsi zmínila Instagram. Je to něco, čemu se teďka třeba i věnuješ? Víme, že teďka v této době je hodně influencerů, ty máš na Instagramu skvělý čísla, tak je to něco, co ti třeba vydělává, přináší nějaký finance? Je to vlastně teďka moje práce, už to beru jako práci, protože jsem se dostala do bodu, kdy to zabírá i dost času teda. Ale je to něco, co mě fakt baví, protože to není jenom o tom, že dostáváme věci a říkáme, jak je to super, ale vybíráme si fakt věci, kterým věříme, které se mně líbí, nebo aspoň tak by to mělo být nastavené, aby to bylo kvalitní obsah a hlavně pořád vymýšlet nějaký ten obsah pro ty firmy je i časově náročné, ale... Mě to strašně baví, baví mě fotit, baví mě stříhat videa, baví mě nějakou pěknou věc nebo nějaké doplňky stravy, když vím, že to je kvalitní a super, tak to předávat lidem. Kdy třeba z zkušenosti přijde ten zlom, že si tím Instagramem můžeš vidět? Je to v počtu sledujících nebo v počtu, nevím, oslovených lidí? V čem to je? Myslím si, že je to stejně jak ve všem, jak třeba i v tenise, je to prostě rokama zkušeností, protože znám účty, které mají 100 000 sledujících a prostě ty firmy o ně nemají zájem z toho důvodu, že neumí to udělat, neumí udělat obsah nějakým způsobem, nemají ten kvalitní obsah třeba, takže já jsem za ty roky se učila, začínala jsem od malých firem za nějaký barter jenom a tak to jsem se vypracovala, že ty firmy jsou spokojené, vrací se ke mně a není to jenom to, co lidi vidí, ale je zatím mnohem, mnohem víc práce a zkušeností. Takže tě to určitě baví, naplňuje a je to asi něco... Čeho nelituješ vlastně toho rozhodnutí skončit s tím tenisem, ti přineslo tuhle tu věc a možná se dá říct, že to je i třeba lepší v nějakých ohledech, než být profesionální tenista. Tak já jsem to vlastně dělala už při tom tenise nějak, protože mě to bavilo, bylo to spíš takový koníček, protože když jste po světě sami někde, tak ten volný čas... Stejně všichni jsme na telefonech a tak jsem to věnovala do tohoto. Samozřejmě jsem se často setkala s tím, že Miklova se fotí a měla by trénovat, tak ono to, já jsem trénovala jsem až moc, proto to moje tělo nevydrželo, ale díky tomu, že jsem se nějakým způsobem tomu věnovala, tak si teď vydělám mnohem víc peněz než tenisem. Když se podíváme na ten život po té kariéře nebo po tom ukončení kariéry, tak ty jsi na podzim roku 2021 absolvoval laserovou operaci očí. Jak moc tě třeba předtím to limitovalo v tom tenise? Ty jsi asi nosila čočky do té doby? Nosila jsem čočky strašně dlouho, vlastně snad od nějakých 12 let jsem nosila čočky, protože to, já jsem teda měla jenom půlku dioptrie na obě oči, ale hlavně v té hale, nebo když venku bylo šero, tak,
to hrálo velkou roli. Ještě v tom tenise, když prostě ten postřeh potřebujete. Takže já jsem využila to, že jsem vlastně měla ještě nohu v sádře, jelikož po té operaci musíte nějaký měsíc být v klidu. Takže jsem to využila u nás ve Zlíně v Gemini vlastně, protože tam je snad nejlepší klinika, široko, daleko. Fakt jsem se nebála do toho jít, protože vím, že ještě mě dělal pan Stodulka, který je fakt kapacita, takže jsem za toto rozhodnutí strašně ráda, protože mi to změnilo život úplně ze dne na den a od té doby vidím krásně. O laserové operaci očí nám už tady v podcastu povídala Kristýna Kučová, která mluvila o tom, že mývala například v hale problém s umělým osvětlením, že hůř viděla míček. Jak ty si to měla? Měla si to podobně, jak Kristýna? Měla jsem to hodně podobně a právě mě mrzí, že jsem to neskusila po té operaci, já jsem vlastně nehrála, jenom jsem párkrát si byla zahrát třeba jak v hale, tak nějaký rychlejší třeba relíčko s někým a viděla jsem ten rozdíl obrovský, že vidím, mám rychlejší postřeh a vidím to ostřejc a mám na všechno víc času, takže určitě to je velký rozdíl. Ty jsi hrála s čočkami, nepřemýšlela jsi někdy hrát třeba s brýlami? Ne, já jsem na to byla tak zvyklá, že bych brýle asi nesnesla, že bych měla strach, že mi to spadne nebo že mi to bude zavazet, takže já jsem si čočky dávala snad 10 let v kuse každé ráno, takže mě to už přišlo jako přirozenost. Kristýna Kučová zmiňovala, že před tou operací se toho bála, měla, taky se zbála, že třeba to nemusí dopadnout dobře. Jak ty si to vnímala a doporučila bys třeba tu operaci laserových očí těm, kteří o ní třeba přemýšlí? Já jsem se nebála vůbec, protože to bylo rozhodnutí tak ze dne na den. Já jsem vlastně měla to štěstí, že mi Gemini nabídlo spolupráci a že jsme do toho šli takto společně. A oni mi vlastně jeden den oznámili, ať přijdu na kontrolu a druhý den, že mě hned uděláme operaci. Takže nebyl čas nějak o tom moc přemýšlet. Ale já jsem se nebála vůbec, protože ono to vlastně není vůbec se čeho bát, to vůbec nebolelo. Ono se sice řekne operace, ale tam prostě přijdete v teplákách, lehnete si a za 15 minut jdete domů. Takže v dnešní době je to takový malý velký zázrak, takže to doporučuji všem. Vy jste se tady s Davidem bavili o tom tvém konci kariéry. Měla jsi třeba chvíli nějaké období, kdy jsi přemýšlela, co budeš dělat, jak najednou naplníš ten volný čas, když už si nemohla hrát tenis? Já jsem právě byla ráda za to, že nějak ten Instagram mám, protože jsem měla najednou víc času se tomu věnovat, takže a byla jsem ráda, že ten čas takto vyplním Instagramem, focením třeba i v Praze, protože kdybych takto neměla nic a najednou by tenis skončil, tak by bylo určitě mnohem těžší nějak přemýšlet, co dál. Takže jsem za to ráda. Davide, já si myslím, že se můžem pomale přesunout na otázky ze sociálních sítí, nebo ještě ti napadá nějaký dotaz na báru? Tyjo, já nevím, no, 3/4 hodinky, většinou to tak vychází, takže já si myslím, že se můžeme pomalu přesunout na ty otázky ze sociálních sítí. Chceš začít, nebo mám... Můžu si to vzít. Báro, my vždycky vybíráme otázky ze sociálních sítí, některé třeba už byly řečeny, ale vybrali jsme dvě, které třeba jsme ještě tady nezmínili, když ta jedna už tady trochu padla. Ta první je, jaký je tvůj prozatím největší úspěch v tenise? O tom jsme se trochu bavili, ale klidně to můžeš ještě jednou nastínit. Tak neberu žádný konkrétní zápas asi nebo turnaj. Těch momentů bylo spoustu, na které vzpomínám, třeba mistryně republiky, nebo jsme vyhráli mistryně Evropy, ale takový komplexní úspěch, že jsem se probojovala tak daleko a za ty roky toho cestování. Další otázka. Jak jsi snášela během té své kariéry cestování po těch turnajích, kdy jsi přijížděl z jednoho turnaje na druhý? Těžce. Já jsem nesnášela cestování a
A teď ještě, když vlastně po té dlouhé cestě jdete hned na kurt si zatrénovat a zvykat si na podmínky, takže to pro mě bylo hrozně náročné, ale to patří k tomu. Měla jsi nějakou oblíbenou destinaci, kam ses ráda vracela? Asi do toho Turecka, tam to bylo fajn. A jinak jsem spíš všude byla asi jenom jednou. Jaké tenisové značky si oblíkala a co se ti líbí za tenisové oblečení? Tak úplně na začátku jsem hrávala v Nike. Za mě Nike je asi pořád takový nejlepší tenisový sponzor, ale já jsem hrávala v Hydrogenu a Bidibadu a to je asi tak všechno. A rakety si teda měla Wilson, když si říkala, že teďka ti začali posílat, nebo hrával jsi s jinými raketami? Wilson jsem měla úplně ještě za mladá. Potom jsem měla, myslím, Babolat. A potom poslední roky jsem hrávala z Yonex. Poslední otázka, možná trochu více osobní. Jestli máš přítele? Mám přítele tady v Bratislavě. Tak jo, Davide, napadá ti ještě nějaká otázka? Nebo... Jenom Bára, jenom jak zmiňovala, že hrála v Hydrogenu, tak mi se třeba Hydrogen osobně strašně líbí, ale přijde mi, že mají spíš jako víc věcí pro kluky, nebo než pro ty holky, že u holek mají buď takový ten celý, ten komplet, že nemají třeba jenom sukni, anebo mají kraťásky a mně osobně se třeba jako moc kraťásky jako ty tenisový moc nelíbí, já nevím proč. Báro, jak to třeba máš, ty mně se jako hodně líbí třeba ta sukeň, akorát to Hydrogen prostě nevytváří tady ten obsah. No. Hydrogen mě naposílal šaty tenisové, takže já jsem hrála v šatech. Ale taky mi to přišlo, že v tom pánském byl větší výběr a i ty materiály byly asi lepší. A přišlo mi to spíš jako taková pánská značka. A hlavně ti taloši mají menší velikosti, takže já, když jsem si tam objednala tepláky dámské, tak jsem neoblekla pomalu ani L-ka, takže jsem musela mít pánské M-ka aspoň, aby mi to nějak jako bylo dobré, no. Takže... Když to teďka tak říkáš, tak já jsem si právě taky objednával tam z Hydrogenu, to je na dlouhý povídání, ale objednal jsem si tam jednou nějaký obleční, to je třeba tak rok a půl zpátky a právě taky objednal jsem si M-kový kraťasy a oni mají takový zvláštní materiál, já nevím, čemu bych to přirovnal, prostě není to úplně bavlna nebo něco takového, je to takový netypický. Triko bylo jako v pohodě, to bylo příjemný, ale ty kraťasy byly strašně malý, extrémně malý, jako nosím je, ale jako hrozně to řeže někdy. Proto říkám, že ten Nike asi prostě pořád bude dominovat, ale jako tak zase cením, že už je tolik značek a tolik na výběr a všichni se snaží vymýšlet nové, ale ten materiál, když hrajete 3-hodinový zápas, tak je důležitý docela. No. Je toho strašně moc a přijde mi, že hodně tenistů pak i z toho dlouho těží, když jim třeba ta spolupráce nevyjde nebo ta firma ji třeba ukončí, tak i potom ty hráči asi ty výrobky, co dostali, tak používají, protože těch trik, který, nebo trik Mickey na takových věcí, dostane ten hráč asi opravdu hodně, že? Tak ono záleží asi aj na jaké jste úrovni a jaká to firma je, protože ten Hydrogen zas je hrozně drahá značka oproti jiným, takže oni mi poslali tak 6-8 šaty, nějaké 2 teplákovky a tím to skončilo a potom už ani nechtěli dál spolupracovat, že během toho covidu taky už měli míň lidí, takže ono záleží asi jaká značka, no. Stejně, když se dostanete do stavu jako já, tak už ani nevím, kde ty věci mám, takže... To je dost možný. Já nevím, Davide, já myslím, že můžeme, možná mě napadlo, jenom ty si, Báro, zmiňovala, že jsi neměla ráda cestování, co takhle teďka cestování na dovolenou, to už je asi o něčem jiným, co? To je o něčem jiným a to si užívám a snažím se ten čas věnovat přesně tomu, nějaký ten tenisový život skončil a teď začal úplně něco nového, úplně něco jiného a
přijde mi, že žiju takový opravdový život až poslední rok, takže si užívám to, že můžu cestovat, že můžu jít kam chci, kdy chci a že si můžu dělat, co chci, a takže je to změna. Jak bys právě porovnala třeba to cestování tenisový a cestování na dovolenou? Samozřejmě rozdíl tam bude v tom trénování, ale přece jen, když jsi třeba někam cestovala za tenisem, šla ses tam i podívat, nevím, zašla jsi na pláž nebo nějaký takový věci? Tak určitě každý hráč se trošku snaží i třeba vypnout mezi těma zápasama, takže moři, na pláž, ale toho času je tak málo, že větší tak jeden den tam máme jako volno a jinak stejně na sluníčku moc nechceme trávit čas. Takže zase moc času na to poznávání těch míst nebylo. V tom byl právě zase dobrý Marek Gengel. Ten nám říkal, že letí, to bylo, jsme natáčeli podcast v prosinci někde, ten říkal, že letí do Dubaje. Tak jsem se jako ptal, jako jestli trénovat a prostě takové věci, a on říkal, no trénovat, ale je to spíš taková dovča, takže on podle mě to bere taky tak jako dost free, a že někteří ty tenisti to asi tak mají, že tu svoji, nebo že to cestování využívají i ke své pohodě. Tak určitě každý hráč je úplně jiný a právě možná proto se mu daří. Ono někdy, když se to nebere tak strašně vážně, tak ten hráč je ve větší pohodě a víc si to může užít a víc se může třeba i uvolnit na tom zápase. Takže určitě každému sedí něco úplně jiného. Ale co vím já, když jsem jela, jednou jsem to zkusila, že jedu jakože na dovolenou a napřed si půjdu zahrát zápas, tak ten zápas trval asi 50 minut a začala dovolená. Takže, no. Tak to je dobrý. Davide, ty máš ještě nějakou otázku pro Báru ze sociálních sítí? Ještě jsem zapomněl jednu otázku ze sociálních sítí, to možná bude taková krásná tečka nakonec. Co by si vzkázala začínajícím tenistkám? Asi ať si to užívají, dokud jsou zdravé, ať si užívají, že můžou makat. A ať si dají nějaký cíl, který je bude motivovat, a hlavně ať si se snaží užívat i tu cestu, i ty tréninky, protože, jak se říká, cesta je cíl a to tady platí, protože stejně jednou všichni skončíme a proto je důležité si užít celou tu cestu. Tak jo, Báro, my ti moc děkujeme, že jsi na nás dneska udělala čas a nahrála s námi tento podcast. Já taky děkuju. Děkuju i tobě, Davide, že jsi tu byl se mnou a opět jsme nějak zvládli spolu moderovat tento díl. Já jsem hlavně rád, že tu s náma byla Bára. Davide, samozřejmě tobě taky děkuju. Báro, děkujeme, že jsi nám to tady tak rozzářila. Děkujeme, že nás posloucháte. Budeme se snažit připravit podcast zase s nějakým zajímavým hostem a příště naslyšenou. Ještě, Davide, než se rozloučíme, tak zmíním, že sponzorem našeho podcastu je internetový obchod a krejčovství pro děti Mass Fashion. Budeme rádi, když navštívíte jejich sociální sítě nebo internetové stránky www.massfashion.cz a podíváte se na produkty, které nabízejí. A s dalším dílem Tiebreak Tennis podcastu se budeme těšit snad co nejdřív s dalším zajímavým hostem, jako dneska byla Bára. Tak jo, naslyšenou. Naslyšenou.